Jiné zatím neurčeno. Technologický test Kralovice, Kralovice, Bedřicha Smetany. Zkouška nové technologie. Ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 CAS 24 MAN a PPS 372 CAS 25 Škoda 706 a PPS 373 dopravní automobil Avia. Jiné zatím neurčeno. Technologický test Kralovice, Kralovice, Bedřicha Smetany. Zkouška nové technologie. Ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 CAS 24 MAN a PPS 372 CAS 25 Škoda 706 a PPS 373 dopravní automobil Avia.